Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším videem a s novou sérií, která je ze hry Surviving Mars. Je to hra od vydavatele Paradox Interactive, tedy od našeho oblíbeného vydavatele. Je to hra od vývojářů z Hemimont Games, kteří stojí za sérií Tropico, takže nejsou žádní amatéři, žádní nováčci v žánru strategií, protože právě Surviving Mars je strategie, je taková simulace, je to taký Tropico na Marsu. Trošku složitější možná, nebo no, to je relativní. Každopádně je to hra, která stojí 40 euro, což je, nebo což se může zdát a možná taky je trošku jako dražší, než by mělo možná být, nevím, ale ta hra, ona totiž jako vypadá, že bude jednoduchá, nebo že tam toho moc není, nebo že to je takový jako lehce primitivní, ale jako úplně ne, hele, jsou tam nějaký jako že složitější záležitosti a je to nejenom strategie, ale zároveň i simulace kombinovaná s budováním města ještě ke všemu na cizí planetě, takže nejenom, že si musíte dávat bacha, kam co postavíte, ale taky si musíte dávat bacha, jestli tam máte kyslík, jestli tam máte vodu, jestli tam máte jídlo, jestli máte palivo pro rakety a další věci, protože těch surovin je tam docela dost, na to se všechno podíváme. A je to hra, která mi asi nejvíc připomínala, říkal jsem si, ty sakra, ono mi to něco připomíná furt. A nějak jsem si nemohl vzpomenout a asi po dvou hodinách hraní jsem si to uvědomil, že je to hodně podobný hře Astroneer. Hráli jsme to, dvakrát jsem to asi streamoval a ta hra, kde jste v podstatě v roli astronauta a budujete si svoji nějakou jakože kolonii, v úvozovkách kolonii, protože jste tam sami, nebo nějakou základnu spíš, na cizí planetě, těžíte suroviny a snažíte se nějakým způsobem přežít a prozkoumat další okolí. Tak tady je to hodně podobný, jsem si říkal, no to je jak Cities, dost často mi to připomíná, jsem si říkal, to je podobně jak Cities tohle. Ale pak řešíte jako věci jako mikroprocesory a řešíte věci jako mechanical parts, což jsou součástky a kyslík a vodu a teplo a takovéhle věci. Já si říkám, tak to je zase jako Oxygen ty kůdit, ale jako ne úplně, protože tam to je zase víc hardcore mi přijde. Tak je to taková vlastní svoje hra, přestaňme to asi přirovnávat k něčemu jinému. Je to zajímavý a taky si to zahrajeme místo toho kecání, že? Dáme si novou hru, mimochodem je tam Easy Start, což je v podstatě něco jako tutoriál, takový jakože hodně volný tutoriál. Úplně vás to jako nedrží za ruku, že by vám to říkalo, teď postav tohle. Jo, výborně, gratulujem, a teď postav tohle. Je, ty jsi nejlepší, umíš to skvěle, a teď postav tohle. Ne, je tam taky jakože, ale tady přistaňte a něco si dělejte. A tady máte tip, hele, když postavíš tohle, udělá se tohle a tamto a blablabla. Bla, bla. Je to takový jakože volný tutoriál, který vás naučí to hrát, naučí vás ten systém trošku. Já jsem u toho strávil asi 2,5 hodiny a jo, jako je to dobrý, ale samozřejmě ta hra je daleko hlubší než na 2,5 hodiny, takže budeme objevovat spolu. A co jsem objevoval tady je základ nový hry, takže vy si zakládáte hru a vybíráte si tady z mnoha možností, tady máte efekty, který vám to vlastně bude dělat, no tak my si zvolíme sponzora, my tady máme, jsi říkal jako, tady mám obtížnost very easy, tak jak to změním teďka, pak jsem klikl na sponzora a koukám jako USA na easy a teď Blue Sun Corporation a easy, China easy a najednou India normal, jo, a teď dám Paradox a je to hard, takže to jakýho sponzora si zvolíte, to vám bude určovat tu obtížnost té hry. No, já jsem přemýšlel, že bychom to dali na very easy, ale asi zkusíme jako easy. Při very easy začínáme s 30 miliardama, řekněme asi. Máme výzkum 300 za ten sol, to je jako den, myslím, že v podstatě, takže 300 za den. A máme počátečních aplikantů, což jsou v podstatě jako lidi, kteří se hlásí, aby letěli na Mars, tak 200. Raketa má nosnost 70 000 kilo, takže 70 tun. A kolonisti nikdy neonemocní, nebo takhle neonemocní, ne, to ne, to je blbost. Nikdy se jim nebude stýskat po zemi, tak to je to správný. A
zásoby jídla pro pasažéry raket jsou zvýšeny 10x. Takže je to fakt taky jako asi jednoduchý. Jo, oproti tady 30 milionů, tady máme jenom 8 milionů. Tady máme 10 milionů. Tady máme zase 300 vědů a tady máme jenom 100 vědů. Tady máme 300 vědů. Aplikantů máme 100, 100. Je to zajímavý tohle. Možná bych ale ocenil i možnost si to nějak naklikat sám. Z začátku je to asi jedno, protože stejně nevíte, co děláte, ale... Periodic additional funding, tak to je fajn, ale ze začátku to bude marný, ale pak to bude lepší. A ono těch 8 miliard je taky docela v pohodě. Můžeme si koupit zájemce pomocí funding, OK. Pomocí dotací, řekněme. Další rakety jsou výrazně levnější. Prouby, no, v sondy mohou objevit, OK. Ale to se mi líbí, ten Blue Sun. Sice věda jenom za 100, ale mi se to líbí. Dáme Blue Sun, nebudeme tady se zbytečně nějak dlouho zdržovat. Tak, vy tady máte profil komandéra, tak jsem tady říkal takhle du, a ne doktor, říkám, tak... Je mi jedno, co všechno umějí ty ostatní, dáme doktora. Mimochodem, doktor umí, že... minimální komfort, který je požadován pro narození, je snížen o 15 a máme bonusový tech STEM Reconstruction. Že to zvýší to život, délku života kolonistů. Nevím, jestli dobrý nebo špatný, ale... Tak, logo ještě vybereme, samozřejmě, mně se líbilo, to je fajn asi, ale se líbilo třeba tohle. Jo, mimochodem, Space Y, jo, by the way. A tady tak ještě někdy něco bylo. Don't panic, jo, což měl ten Tesla Roadster na tom panelu tam, že ho vypustili. A ještě něco bylo. Ještě tam byl nějaký joke. Myslím. Ne? Nebyl? Inventor oligarch... Asi nebyl. Tak to je jedno. Tak a pak je tady mystery, což úplně nevím, co je. Jo, to je storyline. OK, tak nějaký storyline. Ty se taky určujou podle obtížnosti teda. A mě upřímně teda nějak... Jean-Luc Picard. Mě teda upřímně nějak neláká dát random, abych tam měl nějaký super hard. A jo, dáme random, bude sranda. Bude sranda, stejně nečekám, že to nějak dlouho přežijeme tady. Tak. To je všechno, to je jenom rekonstrukce, nebo to je rekapitulace tady. Máme dvě rakety na začátek, což je docela málo. Sakra. 60% difficulty bonus. Poslední dobou ty hry mají nějak jako v oblibě to tam dávat, tyhle ty procentuální difficulty bonusy. To je jak v They Are Billions, že tam je taky jakože 500% difficulty bonus. Nevím, tomu jsem nějak nikdy nepřišel na chuť tímhle s tím. Těmhle s těm údajům. Tak, my si musíme tady naťukat nějaký věci. Protože... My si nemůžeme naťukat, jo, protože my máme plnou už. No to je blbé, ale. Jo, proto ten, jak jsem hrál ten v uvozovkách tutoriál, tak se to jmenuje Easy Start, protože já měl dostupnýho RC Transport, RC Explorer i RC Rover. Tak to pak chápu. Teď si můžeme vybrat jedno z toho. RC Transport je... No počkej, ale to je k ničemu, ne? Nebo to já jsem úplně nepochopil, k čemu to je dobrý. Spíš. Tohle co bude pro mě taky velký učení, jo, mimochodem. Takže... Budete zase asi šílet trošku. Já chci tohle, toho RC Rovera. Je lepší, ne? Tohle to je dálkově ovládané vozidlo, který transportuje suroviny. A použí to na založení permanentních zásobovacích tras. Nebo ke sbírání. No počkej, já s tím můžu, vždyť s tím ale nešlo, tak schválně, já to vyzkouším, jo, já to vyzkouším.
že s tím můžu sbírat suroviny. I to s tím nešlo, sbírat suroviny. Tak jo. Tak, my si můžeme vybrat přistávací tu. Můžu to nějak jako posunout? Můžu, dobře, výborně, to jsem chtěl. Ale nemůžu nahoru dolů, škoda. Úžasný. Vím prd, co která zóna znamená. Přistaneme třeba tady, proč ne? Jo, tady jsou nějaký údaje. Metals, concrete, water, to jsou základní stavební věci, které potřebujete. Hlavně concrete je takový základní, pak metals samozřejmě. A voda, z vody se dělá palivo, z vody se dělá... Ale to je fajn, že moc... Jo, mimochodem je tady taky nepřízeň počasí, jo? Třeba jakože vám to oznámí, že za 17 hodin na vás spadne roj meteoritu, to je bomba. To mě pobavilo. Jo, to se mi líbí, jdem na to. Po 11 minutách je taky na čase, ale tak to je prostě, jako jasně není to od Paradoxu, ale Paradox to vydává, takže budeme říkat, že to je od Paradoxu. Welcome to Mars. Vítejte na Marsu, škoda, že nepřeložili ten zbytek, jako, nebo nenamluvili, to je škoda. Tady blablabla, keci. Keci v kleci. Tak, a my si vybereme teďka, jo, taky nám to bude dávat ty rady, tipy. My si teďka vybereme, kam přistaneme. Jo, ta si se mě dělá srandu, ta hra. Tak já jsem si vybral to území, kde chci přistát. A tam bylo napsáno, že to je rovný, nebo většinou je to rovný. To mně připadá jako většinou rovný, teda. Prkínka. Tady máme co? Tady nějaký konkrét tady je. Jsou tady nějaký kovy, 47, 30, to je hezký, tady nic. Buildable area. Nechci to zkoumat teďka. My máme orbital probes. A orbital probes jsou určený k tomu, že já to takhle pípnu a ono mi to hnedka vyskoumá tu oblast, jo? Nebo proskoumá mi tu oblast a odkryje, co se tam nachází. Takže tady je, češí se tady kovy, to je to samé jako tohle, akorát je to pod povrchem, takže na to potřebuji extraktor. Asi se podíváme ještě dál, tady se mi to líbí, ne, probe, tady nic není, to je úžasný, tak zkusíme sem ještě. No ale prosím, tak ne, to je... Tady se mi to líbí. Tak jo, necháme prouby proubama a přistaneme třeba, můžeme přistát zde, že by? Proč ne? Jsem mohl přistát možná blíž, ale tak to je výsledku jedno. Jo, můžeme se takhle podívat, hezky přiblížit. Grafika je krásná, Surviving Mars, i hudba je skvělá, jo, ono mi to bude furt dávat tyhle typy, ok. Tak, pauzovat můžeme, budeme hodně, tak, hele, prej s tebou můžu těžit, jo, tady to píše, gather resources from surface deposit, tak tohle to je surface deposit, jo, tak mi to, hele, on fakt může těžit, tak proč mi to nešlo, Jo, a měli by nám vylíst takovýhle malý, šikovný, pomocní robotci, který se jmenujou dron. Takže jsou to droni prostě. Tak, a droni nám budou pomáhat co? Budou pomáhat stavět. Tak, no, my co budeme potřebovat. Tady mimochodem vpravo, mám se tak vysvětlovat, abyste věděli. Vpravo je ukázaná naše loď, když na ní klikneme, Hyperion 1. Máme tady... Asi ta service area, což je ta oblast, tohle z toho. Úplně nevím, k čemu to slouží. Jo, super věc je, že všude jsou popisky, takže pokud umíte anglicky, tak si to můžete všechno přečíst a zjistit, co a jak funguje. Skvělá věc, že ta hra vás nežene na nějakou Wikipedii nebo na nějakou takovou ptákovinu, abyste si to tam přečetli a rozvěděli. Bomba, super, palec nahoru, velký palec nahoru. A... Tak, tohle to určuje ten radius, tohle jsou tu hranici, že jo, v kterým ty drony, tyhle,
budou moci sbírat suroviny, stavět a udržovat věci a čistit budovy a tak dále a tak dále. Blablabla. Zde máme palivo té lodě, zde máme export, co odvážíme zpátky na zemi, to je další věc, to k tomu se ale dlouho nedostaneme. Zde jsou základní suroviny, mezi které patří kov, beton a jídlo. Tyhle ty dvě základní suroviny potřebujete na stavbu, tohle to pak pro kolonisty. Tak a jsou tady pokročilé suroviny, to jsou polymery, elektronika a nějaký strojové součástky. Tyhle suroviny potřebujete jednak na stavbu a jednak na údržbu, protože ty jednotlivé budovy a nejenom budovy, ale i tyhle ty drony se vám časem opotřebovávají a potřebují opravy. A na ty opravy nejenom, že potřebujete třeba konkrét a metals, ale potřebujete hlavně tyhle ty pokročilý suroviny. Ty pokročilý suroviny ze začátku vy nějakým způsobem, ty se netěží, ty se vyrábějí v podstatě, jo. My těžíme konkrét, my těžíme metals, jo, ty značky odpovídají. Tohle z toho, když to koukneme, jsou to metals, je to 46 metals, jo, tady taky. 53, krásný. Tady to není nic, to je prostě skála jenom nějaká. Tady 26, to je bomba, to je. Tady není nikde nic. Dobře. Tak, když se podíváme na tu, máme dva pohledy. Tohle z toho v podstatě. A pak M-kem přepneme na celou tu zónu. A my tady vidíme ty jednotlivé zóny. Na těch se nachází další políčka. To jsou políčka, které se dají v podstatě vyzkoumat, myslím, že... Co to je? Underground deposit. Jo, to jsou rare materiály. Uncolonist arrive on Mars, byl by to operator. Jo, na to potřebujeme ten extraktor těch vzácných kovů. Dobře, tohle co jsou, to je anomálie, to jestli koukáte na Stellaris nebo znáte Stellaris, tak je to v podstatě podobná záležitost. Potřebujeme na to speciálního drona, explorera, který přijede, chvilku to zkoumá a pak něco vyzkoumá. Buď nám to posune nějaký tech, nebo nám to něco dá, nebo něco podobného. Tak, tohle to je náš výzkumný strom. A můžeme zkoumat různé věci. Tak máme tady, já úplně to nebudu pročítat, protože to je, toho je kvanta textu, ale bychom strávili ještě 20 minut tady jenom čtením jednotlivých možností. A budu číst jenom ty hlavní věci tam nahoře, takže tohle je v podstatě, že produkce vody se zvýší o 50%, rakety a šatly potřebují méně paliva, nebo potřebují méně paliva, RC transporty sbírají suroviny rychleji, a maximální skladové kapacity se jim zvýší o 15, což je super, to si asi vyzkouváme teďka. Tak, prouby jsou levnější a mohou skenovat hlouběji a více zájemců se začne objevovat na zemi. Jo? Takže my vyzkoumáme tohle ze začátku. Můžete si dávat výzkum do fronty, tady máte frontu, takže dáme tohle z toho. Dobřeme, zatím víc toho asi nechci zkoumat. Tak, stavět můžete samozřejmě, to je logický, že jo? Simulaci stavění, že jo, nám rozumí. Tak, pravým tlačítkem vyvoláme menu stavění, anebo tady klikneme na tohle, ale to je asi zbytečný, pravým tlačítkem je to lepší. Máme tady několik možností. Infrastruktura, power, production, life support, storages, domes, homes, education and research, dome services, decorations. Tak. Tohle jsou v podstatě jedna kategorie, postavíte dome a do toho pak stavíte věci z těch položek. Dome je v podstatě taková jako civilní záležitost. Tohle co stavíte mimo domy a to jsou skladiště, kam vaše drony ukládají suroviny. Tak my si tady třeba vytvoříme takhle... Můžeme třeba sem, to je jedno univerzální skladiště, tak. A nám tam vyložej ty droníci, nám vyložej asi, ale tady, polymery, počkej, hoši. Běžte to natěžit, tak. Jediná věc, nebo jedna z věcí, které mě docela vadí, je, že třeba musím označovat ty drony takhle jeden po druhém. Double click nefunguje, jo? Že bych dvakrát klikl a označil všechny ve výhledu. Škoda. Tak, ten nám tady těží, tady to ukládá. Kovy, výborně. My máme, když pravým klikneme, tak nám vyjede tabulka zase, podobná, jak když klikneme na tu loď, ale ta nám ukazuje, co všechno máme za suroviny. Tak, my potřebujeme postavit tady těžbu na konkrét. Oni nám to začnou vykládat, totiž ty šikovní droní tady.
trošku urychlíme ten čas. A my potřebujeme postavit my potřebujeme jinak postavit elektřinu nějakou. Potřebujeme turbíny. Tady máte elevation boost, předpokládám, že čím větší bude to procento, tím větší budou mít nějakou efektivitu nebo něco. Myslím, že víc jak 30% to bylo někde tady, z toho nevytřískám. A navíc tady to nemůžu postavit ani, takže můžeme stavit kde chceme, třeba zde. Tak. Bude jaký lehce asi roztažený všude. Co já to vůbec potřebuju vlastně na stavbu? Jo, 4 konkrét, tady to máte vždycky napsáno, když na to ukážete, potřebujeme 4 konkrét a 1 mechanical parts. Jo, skvělý, už mi nám tady dopadl meteor, to je, nebo asteroid, prostě to je bomba, hele. To je jako... Paráda. Droníci by měli začít makat, chlapci. Tak, on to těží, on to má tady uložený, on může ukládat spousta věcí. Samozřejmě to, že jsem to postavil tady, znamená, že oni musí jezdit odsaď až sem. To je, pro ně je to záhul, ale tady budeme stavět extraktory, takže oni budou stejně zase z tohohle muset jezdit až k tomu. Kdybych to postavil tady, tak budou muset odsaď asi zase sem, že ono to vyjde tak nějak asi úplně jako na stejno. Tak, zrychlíme to rychlejc ještě. Zrychlíme to rychlejc, no my to zrychlíme asi takhle, my tomu dáme větší prioritu, aby pánové mohli, nebo začali stavět. Myslím, že začnou stavět? Nezačnou stavět. Prostě přednější je to vyložit. OK. Tak jo. Malý šikulky, si svítěj hezky, baterkava. Tak. Je to třeba podobný v rámci Oxygen, not included, s tou elektřinou, že vy nějakým způsobem vytváříte elektřinu a samozřejmě ji musíte ukládat, takže do nějakých baterií, do nějakých akumulátorů, ty máme tady. Tam se vám ukládá, máme možnosti, jak získávat elektřinu v podobě solárních panelů a... Hele, my to asi postavíme, my postavíme prvé solární panely, ne? Postavíme velký solární panel rovnou. Tak, postavíme to tady. Můžete to jí začít stavět? Co to znamená tohle? Ne, já chci, abys to vyložil, kamaráde. Unload. Vylož to tam. Výborně, ty jsi šikovnej. Tak. Ale už to staví. Už tam, jo, vidíte, už to berou odsaď, už to berou tam. Tohle to stojí metals, takže... Takže místo toho, aby je vzali odsaď, tak je těžej. Zase spadl někde meteor. Dobře. Tohle to je univerzální sklad, který má omezený množství... Může jakoby... Pojme všechno, všechny součástky, všechny suroviny, ale pojme jich málo. Tak, tohle to není k ničemu připojený. Musí to být připojený k něčemu, co konzumuje elektřinu. My musíme postavit dobíjecí stanici, protože tahle sranda má baterku. Ta baterka je nějakým způsobem samozřejmě omezená kapacitně, takže ona se vybije časem, jak bude pracovat a jezdit a tohle. To se mi platí pro ty drony, jo, jaký mají baterku. Oni se dobíjejí asi v té lodi teďka, nevím. Ale každopádně to bude chtít udělat jednu věc a to postavíme ještě teda akumulátor, ten postavíme pravděpodobně třeba zde, nebo ne, postavíme třeba zde, u té skály, proč ne. Tak a postavíme dobíjecí stanici, což je to, to tady není, to je tady, tak postavíme to třeba zde, proč ne, tak a my to potřebujeme všechno spojit kabelama, to se tady taky hraje, takže takhle. Takhle, to by mělo stačit asi, takhle, takhle a
Takhle. Takhle. Tak. Jo, mimochodem, na co jsem zapomněl, na to nejdůležitější, a to zkoumat. Jo, tohle mi píše, že tady je budova, která se jmenuje Sensor Towers, a ta budova nás varuje před nějakýma pohromama a taky nám boostuje, zvyšuje a zrychluje skenování vedlejších sektorů. A to je to, co jsem zapomněl. Takhle to označíme a skenujeme, jo? Takže já si takhle označím sektory. A ty budeme postupně skenovat. Tak a my... Na to jsem nechtěl. Takhle. My postupně... Tak, ty už můžeš začít... Ty můžeš jít zase těžit. Tak, jo, radí, abych postavil konkrét extraktor. Protože toho konkrétu už nemáme moc. Ve skutečnosti nemáme žádný konkrét, což je docela blbé. Ty mi neříkej, že jsem to musel postavit. Kde to je? Tady to je, tady konkrét extraktor. Ne, potřebuje to metals a mechanical parts. Tak, tohle je konkrét extraktor. Ta světlejší část, ta vlevo ta část, to je tam, kde to bude těžit, jo? Takže samozřejmě chceme to, a tohle z toho je ten konkrét, kde se to těží. Takže my samozřejmě chceme pokrýt jakoby nejefektivněji. Erkem otáčíme a to vypadá, že by to mohlo být docela fajn. Tak, tohle ty kovy bychom měli vytěžit asi jako první. Takže takhle. Co ti chybí? 4 konkrét, nemáme konkrét totiž, no, proto... Solární panely samozřejmě pracují jenom ve dne, to je jasný. A na to potřebujeme taky konkrét, takže hoši, rychle stavte konkrét. Když máš natěží, no, tak budeš těžit sem, hele. Tak, máme den. A už se nám to hezky to. Jo, tady bliká, varuje, baterka. Vybitá, on zajde dovnitř, myslím, že asi, a tam se nabije, ne? Jo, nabíjí se tam, paráda. A nebo se nabíjí tady ve stanici, je jedno. Šikulka malej. Malej šikulka bude muset teďka udělat jednu zásadní věc, a to spojit tohle s... Takhle. Tak, že to není spojený, tak nám to nic nedělá. Škoda. Teoreticky jsem mohl počkat, až on to vytěží a pak to postavit, ale to by bylo zbytečné čekání. Asi. Tak, tyhle z ty udové nic nedělají, ty se nudějí evidentně. Oni se nebudou moc dlouho nudit, protože budeme brzo mít plný drony práce. Tak, postavíme sklad a sklad postavíme pro konkrét. Tak bychom mohli postavit zde. Aby to zde ukládali. Tak, a už nám to fachá. Tak, a těžíme konkrét. A tady by měl vypadávat. Takhle můžeme otáčet. Jo, tady už vypadává konkrét. Bum, je tady. Denní produkce je 16. Uloženo je 2,1, už nám sebral jeden kus. A ono to ještě vytváří takzvaný waste rock, což je tohle, což je jakási jakoby nějaký odpadní shooter, se kterým se mám taky pocit taky dá něco dělat, ale úplně si nejsem jistý co. Takže tak. Problém je, že on nebude pracovat přes noc, no, protože nemáme protože nemáme tu turbínu. No. To je přesně ten problém, kdy vy musíte ve správném pořadí postavit ty budovy, což samozřejmě ze začátku úplně nevíte, že? Jaký je to správný pořadí, ale už nám to funguje, zapojili jsme turbíny, turbína se točí a můžeme zase pracovat. Jaký máme consumption? Tady power surplus máme přebytek 1,2, tak to je paráda. Až se nám postaví baterka, tak ten přebytek se bude ukládat do té baterky, ta baterka má kapacitu 200, takže kdyby náhodou pak jsme měli jakoby nedostatek, tak se to bude brát z té baterky. Ty máš natěžíno, tak... hele, ty bys mohl třeba, nebo my bychom mohli metal...
kdybychom to mohli tady uložit. A ty bys mohl... Oni to postavěj. Tak, a ty bys to tady mohl vyložit. A mohl bys jít těžit další. No, prve se nabij, ať se nevybiješ cestou. Tak. Se nabíjí hezky. A já to těží. Parádička, hele, baterka je postavená, vidíte to, tady nabíjí se 1,2, uloženo 8,5, maximum 200, maximální výstup je 220. Luxus. Tak, nabito, ještě žít tohle. Droníci už nám kmitaj, mohli bychom postavit další solární tento nonc. Nebo ne, postavíme turbínu. Ne, postavíme ten senzor. Senzor tower postavíme. Úplně nevím, jako kde je dobrý ho stavit, jestli to je jako jedno nějak asi. Třeba, proč ne? Proč ne? Tak a postavíme další tu větrnou turbínu. Jediné, co mě teda vadí trošku tady, je to, že ty turbíny musí být každá zvlášť napojená tímhle kabelem. Že nemůžete, jako, že to není tak, když si postaví ta turbína vedle jiný turbíny, že se sama propojí navzájem. To mi přijde trošku takový zbytečný. Tak a tady samozřejmě potřebujeme, máme tady kabel, takže kabel z baterky povede kabel takhle, spojí se to hezky, nazdar bazar. Tak, tady těžíme. Milestone achieved. Sector scanned. A máme milestone, což je něco jako achievement. Vyzkoumali jsme ten, prozkoumali jsme ten sektor a našli jsme tady zásobiště vody a zase toho betonu. Takže to je super. Jsme tady objevili vodu konečně, aspoň máme kousek od sebe. Tak. Tady mimochodem se můžeme podívat na to, že tohle je maintenance, to je údržba. Tady vidíte, že z 22% už je to opotřebený, ten extraktor. Až to dosáhne, já jsem si ze začátku myslel, že my to musíme ručně furt tady, protože tady je request maintenance, vyžádat si údržbu. Že to musíme vždycky jakoby si hlídat a pak kliknout na to a ono se to opraví, nebo ty drony přijdou a opraví to. Ale mám takový pocit, že to hlídat nemusíme, že ono to doběhne do toho maxima a pak si to zavolá samo drona a opraví se to. Mám takový pocit, že tak funguje. Tak, produkce vody. Jo, tady by to říká, na to jsem pak přišel sám taky, protože to jsem šikovně odklikl, že jo. Že vy potřebujete vodu, protože voda nejenom, že se pije, ale taky se z ní dělá palivo pro tu loď. Jinak palivo nezískáte a já jsem pak, jak jsem to stavěl, tak já jsem neměl jsem suroviny, jo, protože ono to stojí, tady máme water extractor. A water extractor mě stál mechanical parts a mě došly mechanical parts, jo, my se ještě dostaneme k tomu, jak se tyhle ty advanced resources zatím získávají za začátku, ale já jsem nevěděl, jako co mám dělat, pak jsem zjistil, že tady moisture evaporator, který jakoby získává vlhkost ze vzduchu a vytváří tak vodu, je to jako méně účinnější samozřejmě, ale je to způsob, ale tady je svítí nula, co to znamená, že tam svítí nula, no, pokud jsou tam nějaký čísla, jako tady 1, 0, 0, pokud tam je jednička, tak to můžu postavit jenom jednou. Zatím, asi. Pokud tam je 0, tak to znamená, že to nemůžu postavit a v podstatě jakoby nemám plánek k tomu. Plánek získám z vědy, z vědeckého výzkumu tady postupně. Oni se nám budou odemykat a díky tomu, jak se nám budou odemykat, tak tam budou různý možnosti typu, jako odepneme vám budovu, získáte plánky k budově a tak dále, pak budeme moct postavit tyhle věci. Takže to je šikovný, no, my se v příštím díle, jo, vidíte to tady, co jsem říkal, postavili jsou vedle sebe, ale nenapojí se sami jako automaticky, což je škoda, myslím, že zbytečný tohle to. Takže já musím vzít takhle kabel, jo, a nejde to udělat takhle, to nejde, taky škoda, takhle musím udělat, tak a je to. Tak, v příští epizodě se podíváme na zásobování ze země, protože si asi necháme poslat raketu. Já to zkusíme, uvidíme, že potřebuji Explorera,
který mi bude zkoumat tyhle anomálie. Jsou šikovní. A uvidíme, co dál. Uvidíme, co dál. Z začátku je to, když se do toho dostanete, tak je to poměrně jednoduchý, ale samozřejmě, samozřejmě, jo, tady mi to přesně říká resupply rakety ze země. Tak, samozřejmě ona ta hra je poměrně složitější, než se zdá, takže do toho se budeme postupně dostávat hlouběji a hlouběji. Já jenom samozřejmě jako klasicky vás poprosím, abyste mě nechali to hrát, protože to mě baví to hrát a objevovat, to je ta zábava na té hře, objevovat tu hru. Když budete psát postav tohle, postav tamto a blablabla, tak sorry, ale ne. Tak, na závěr ještě teda mimochodem tuhle hru jsem obdržel od Paradoxu, takže byste možná si mohli myslet, jako, že to bude nějakým způsobem ovlivňovat moje mínění nebo dojmy, ale tak on to hlavně není ani recenze, tak nemá ve výsledku ani žádný smysl, ale já s tou hrou mám jako určitý problémy, jo, takže to je super úžasný. Cena mi dělá problém trošku a některý kamera mi dělá problém, jako blbne, jako není to úplně podle mýho gusta, jako to stavění nějaký je takový nesmyslný občas. Co je super, tak je hudba, ta je bombastická, grafika je pěkná, teda až třeba na tohle, to je hrozná textura, jako to je hrozný, what the fuck, to je hrozný. Jako když se podíváte na tu loď, jo, tak to je paráda, jo? Nebo na cokoliv tady jinýho, na šutry i. To je pěkný, to je ostrý. Ale tohle je obyčejný sprite, nebo jak se to jmenuje. To je prostě takhle obrázek, nějaký JPEG, nějaký nebo PNGčko. A je to tam prostě... To je hodně špatný. To je hodně špatný. A jo. Ale je to dobrý, no, jako ta hra zatím není špatná, co jsem měl možnost vyzkoušet, uvidíme dál, samozřejmě uvidíme v pozdějších fázích hry, protože na tom taky hrozně záleží, jak ta hra si udrží tu hratelnost, ono občas tyhle ty strategie třeba prvních 10-20 hodin jsou super a pak ztrácej dech a to je pak jejich zásadní problém, no, ono to většinou hlavně kvůli tomu, že recenzenti z takových těch jako tradičních médiích většinou těm hrám věnují 10 nebo 20 hodin. Takže to byl viz problém třeba SimCity novýho, kdy prvních 20 hodin té hry bylo super, ale pak to šlo do háje úplně, ta hratelnost. To se doufám tady nestane. Surviving Mars vypadá zatím pěkně. Líbí se mi to. A uvidíme co dál. Budeme určitě pokračovat, teda pokud neumřeme nějak. Zatím tady ale nemáme živou duši, tak bychom neměli. Je to v pohodě. Já vám tak prozatím ale moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Surviving Mars a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.